řeknu příklad kolegyně, jo, nebo kolegyně, jednu mám kamarádku, jí se takhle stalo přes jeden trik, který budu ukazovat za chvíli, že takhle něco autorizovala a přišla si o 150 000. Průměrně, podle české policie, průměrně na těch podvodech lidi ztrácejí fakt stovky tisíc. Ale to je nějak, já nevím, jestli ten průměr 200 000 nebo 150 000. To znamená, že někdo ztratí milion a někdo ztratí 50. To prostě podle toho, kolik máte nastavený maximální limity, kolik můžete utratit tady třeba na kartě. Jo? Tak to oni se snaží. No, takže vy nesmíte, jak tam bylo v tom videu, že abyste jim nedávali ten PIN, tak normálně, když platíte přes platební bránu, tak po vás chce, že ty datumy a nějaký ten kód na konci, jak je, na druhé straně, na té kartě většinou, ale ne PIN té karty, že jo. Pak si tam můžete vybrat, kolik chcete, že jo. Tam kolik máte ten limit. Jo. Takže to jsou tyhle teď, je to hodně populární, oni se, jak jsou lepší překladače, čím dál tím lepší. Tak i když to dělá nějaký Turek prostě, nebo já nevím, Severokorejec nebo Číňan prostě, tak stejně jsou schopni udělat web, který vypadá jako česky docela realisticky. Můžu se zeptat, já tohle vůbec ty Black Friday vůbec nesleduju, ale vím, že teď je to rozšířené, ale když je to pod hlavičkou Alzy, to znamená, že oni potom jako říkají, že si to vyzvednete v Alze nebo jak? Ne, to by pak ten podvod nefungoval. To by to nefungovalo takhle. No, jo. Právě, že ta hlavička jako je taková... No to je blbě vidět na té prezentaci, a to zvětším. Jo, když se jakoby nad tím začnete jako studovat, tak tam jsou právě věci, nějaké kroky, které když děláte, tak si většinou to odhalíte, že takhle je trik. Jo. Tak jeden z nich je třeba ta webová stránka. Tam je nějaký alza.cz. Něco, prostě není to alza.cz. Oni využijou tu stránku. Jo, oni tam mají tu grafiku, to na té web, který oni udělali prostě za 2 hodiny, jo. To není něco, že si... Můžu se zeptat na něco, co nechápu. Já jsem byla minulý týden na PC Help, nebo něco takového jsme měli. Od 11 do 12, nebo tak do 10 do 11. A potom mě přišlo domů, že někdo se, a měla jsem tady puštěný ten, takhle jsem otvírala stránku svoji. A přišlo mi domů, že někdo telefonoval, teda využil, anebo použil moji internetovou adresu z Alzy, ať napíšu, jestli jsem to byla já nebo ne. Je možný, že tady ta Elkvida... A vy jste byla připojena na Alzu? No, tady na ten počítač. A protože jsme si otvírali svoje mailové adresy a ukazovali jsme si na tom něco. Tak a přesně v tu dobu, kdy jsem tady byla, je možný, že ta Elkvida má něco s Alzou společného. To bych se rozdivil. Ale ty maily jako dost často, co vám přijde, takhle, že někdo vám někde něco takhle udělal, tak jsou právě tak jako podvodní. Oni se vás snaží prostě dostat do toho, že s vámi nějak komunikují, už na vás mají nějaký e-mail a... To znamená, že když bych na to zareagovala, tak si udělám novou adresu, nový PIN a oni to potom stáhnou třeba. Ne, no to je složitější, já se k tomu dostanu, jo. Ty triky, ale v podstatě, já už tam teda hodně se na to ptáte, jo. Nějaký jako běžný postup, čeho se snaží docílit ty útočníci, jo. Tak nejdřív potřebují získat vaše kontaktní údaje. Takže vaše telefonní číslo, ideální chat, jako všichni mají WhatsAppy, Vibery a tyhle messengery. Jo, takže aby se dostal do vašeho telefonu a nějak vás jako přes něj kontaktoval, to je pro ně nejlepší. No, když se nedostane k tomu, tak aspoň e-mail, jestliže neváš. A tím on jako začne, že vám buď napíše e-mail, to je jako jeden typ útoků, a druhý je, že vám napíše na mobil. Jo? Pak postupuje dál. Tak když se k vám dostane, tak teď záleží, jakým kanálem se k vám dostal. Tak co se stali ty kamarádce, jak jsem říkal třeba, tak ta prodávala nějaký starý oblečení na Vinted, tedy jako běžně, co jsou různý ty bazoše a bazary, prostě všechny možný. A kde jako fungují skvěle samozřejmě, ale tam spousta těch šmejdů prostě. Takže ona tam jako napsala, že chce něco prodat a on ji kontaktoval, že to chce koupit. Takže jako říkal, no tak nám se nemůže nic stát, že když něco prodávám, prostě v pohodě, ne? Kdybych něco kupovala, ok, tak je člověk ostražitější, až něco prodáváte, tak vás to třeba nenapadne. No, takže on se jakoby přes ten portál dostal k tomu telefonu, tak jí napsal, že si to chce koupit, jo? Takže nějak vás kontaktují, jo? A teď podle toho, jak na vás dostali ten kontakt, tak podle toho oni zvolají nějaký trik. Takže buď, že si od vás něco chtějí koupit, nebo když se na vás dostali jinak, tak třeba vám zavolají a řeknou, že jsou z banky.
nebo vám řeknou, že jsou z úřadu nějakého, že jsou z živnosťáků, z nevím, úřadu práce, teď je hodně těch dávek různých, že jo, tak vám zavolají, já nevím, něco kolem důchodu třeba, nebo kolem hmotné nouze, nebo prostě to je různý tyhle triky, jo. A ještě důležitý je určitě, když vám budou volat, tak oni jsou schopní udělat to číslo tak, že vypadá, jako že vám fakt volá policie třeba. Tam tam napište policie ČR na telefon. No sám napíše prostě Komerční banka. Jo, v tomhle oni jsou tak daleko, že tohle to jsou schopni jakoby nafingovat, jo. Takže vám zavolají, no a teď oni potřebují nutně, jakože když jste v této fázi, tak jste ještě relativně v pohodě, že ještě dokud neuděláte chybu, tak vám jakoby nemůžou nic udělat, jo. Takže až v nějakém bodu 5-6 prostě teprve přicházíte o peníze, jo. Takže teď oni vám zavolají, nebo vám pošlou ten e-mail a snaží se z nás dostat právě ty věci do té bance, že jo, jo. Takže v nějaké fázi oni vám většinou pošlou nějaký odkaz, na který vy kliknete, začnu tam něco vyplňovat, jo. No, a to oni potřebují. Takže u toho e-shopu, třeba tam toho fingovaného, co tam jsem tam ukazoval pauzu, jo, tak vy si tam vyberete nějaký to super zlevněný zboží, jo, kliknete si na to a vyjede vám taková ta platební brána. Jestli platíte cokoliv přes internet, tak to znáte, nebo přes mobil. Jo, takový to, jak se tam zadává číslo karty, kdy skončí a ten kód. No, když máte normální platební bránu, pravou, tak se vám nemůže nic stát. Jenže oni udělají něco, co vypadá podobně, jako ta brána. Bude tam prostě napsaný, já nevím, ČSOB, nebo Komerční banka, nebo cokoliv, na co jste zvyklí. Nebo prostě něco, aby to vypadalo hodně realisticky. No a tam, když to zadáte, tak jemu se všechny ty věci, co tam napsali, tak on prostě vidí, takže pak si vytáhne z karty cokoliv, co vám ta karta povolí. No, protože prostě lidi kolem mě mají nastavený ten limit docela vysoko, tak prostě s tými kamarádky vytáhl takhle těch asi 150 000. Jo, tak to zkoušel a ona měla limit 200, takže byla ještě ráda, že z ní nevytáhl všechno. To už pak vzdal, si myslel, že už toho víc nebude prostě. Jo. No, a ještě to bylo tak, že tu samou chvíli, co se jí to stalo, tak asi, já nevím, 10 minut potom si to uvědomila, volala do banky, ale protože to bylo večer, už tam nikdo nebyl, že jo, na té lince prostě. Bance neřekli, že mají non-stop. Tady na ty, nějakých odděleních jo. Aha. Jo, ale tohle bylo zrovna jedno z těch, který jakoby nebylo odepřen. No, takže ona jim tak vysvětlila, oni říkají, dobrý, tak zavolala ráno už, a oni stejně ty peníze zmizejí do minuty. Jo, oni prostě nečekají hodiny, že jo, oni, jako ten nejčastější postup je, my to tak jako hezky kombinují ty podvodníci, jo, že se nabourá někomu do účtu, někomu jinému se dostanou tady přesto do té karty, pak si ty peníze z té karty pošlou na ten účet, kde se někomu nabořili, a přesto si to pak třeba vyberou a tak jako tak posílají. To se nedá potom už prostě dostat zpátky. No, a důležitý tam je, kdy jste schopni to z té banky dostat a kdy ne ty peníze. Tak tady v tom jiném případě jí to napsalo, že má něco autorizovat na tom mobilu, ona tam dala ten palec nebo tam napsal nějaký PIN. A ve chvíli, kdy vy to autorizujete, tak už to banku nezajímá. To je prostě, vy jste to potvrdili, že prostě těch 160 000 pošlete a jo, oni už jsou v pohodě prostě. Jo, takže vás jako to z ní nedostane nejspíš. No. Takový ty RB klíče, George klíče a tak dále. To jsou všechno dobré věci. Jo, ty nás chránili. Ty vás chrání. Čím víc jako věcí musíte udělat, abyste se do něčeho připojili, tím je to těžší jako pro toho útočníka se tam dostat. Jo, takže dřív bylo, že dáte heslo a můžete dělat, co chcete. Tak pak zavedli dvoufázový ověřování. To znamená, máte mobil a heslo. Jo, tak to už je těžší. Tak on třeba, když dostane heslo, tak ale nemá váš mobil. Jo. No tak teď to právě obchází tím, že vám jako zavolají a snaží se nějak z vás dostat ty věci z toho mobilu. Jo. No a tyhle ty airbag klíče, to je to samý, jo. Takže vám jakoby, vy se přihlásíte přes nějaký kód, jo, přes nějaký heslo většinou do té banky a pak ještě to musíte potvrdit na mobilu, takže se tam máte takové zařízení. No a oni potřebují většinou jako nahoře oboje, aby se tam nedostali. No. Přes ty linky, co chodí, když se vám to snaží dostat jako tím e-mailem, ten takzvaný phishing, já jsem tam měl ty termíny, na začátku jsem přeskočil. Jo, to jsou taky nějaké jako nejčastější věci, co na vás zkoušel. Tak to první phishing, to je, že vám posílají ty e-maily, tam většinou kliknete na nějaký link, to vás odkáže buď na falešnou banku, na tu falešnou platební bránu, nebo hodně tradičně teď ještě takový ty dodavatel, jak vám vozejí DPD a tyhle ty firmy přepravní, co vozejí balíky, tak u těch prodejců to je hodně, že vy jako chcete něco prodat a on řekne, já si proto pošlu kurýra.
Jo? A celý ten trik spočívá v tom, že vy jako musíte zaplatit něco tomu kurýrovi. A jsou to třeba nějaký drobáky, že řekne, že 10 korun musíte zaplatit, protože přijede 50 máte. A zase je tam ta falešná brána platení. To je taky jakoby většinou, k čemu oni se potřebují dostat, ta falešná platení brána. To je takový jednodušší způsob, jak to z vás dostat. Nebo to neveme, ten kurýr. No, on žádný kurýr nepřijede. No takhle, On se z vás on jenom potřebuje, abyste mu autorizovali to, že se dostane do té vaší banky. Kvůli tomu to celý dělají, že oni si moc nic koupit od vás nechtějí. Jo? Takže to je ten phishing. No, phishing to je to, jak vám volají po telefonu. Jo? Tak pak dám jiný příklad, mám bratrance, ještě tady mám potvrdí. Tomu zase takhle volali z Microsoftu, jakože předstírali, že jsou z Microsoftu a že má napadený počítač, že oni mu to nějak jako pomůžou vyřešit. A dělají to po telefonu. Jo? A tam zase oni potřebují se dostat do toho vašeho počítače a mít na něm kontrolu. No, tak takový nejjednodušší tak, jak se to dělá, tak jsou aplikace, které se používají na to, když máte třeba rozbitý počítač a máte kamaráda, který vám chce opravit na dálku. Ten TeamViewer, to je nějaký nejčastější. Já používám ten TeamViewer, ale určitě jsou jiný. Jo, TeamViewer je super. Takže takhle prostě já jako pomáhám lidem prostě s počítačem a tak mi tady ten kód, tam něco popravím a zase to odpovím, čo je to v pohodě. No, ale tyhle ty útočníci to používají na to, že vy tam přes to pustíte a teď on si tam s nima povídal, oni mu tam něco dělali, že teď on nevěděl, co, protože tomu vůbec nerozumí samozřejmě. A tam byl problém v tom, že zavolali mý sestře, která neumí anglicky, mluvili anglicky a ona to předala synovi, který vůbec nevěděl, o co dál umí anglicky, že? Takže s ním mluvili a když začal právě brát tu kartu tenkrát, že jo, že teda něco... No já to řeším, jo. Ale že to bylo... Oni teď umějí česky každopádně, jo, tak jakoby, teď jsme právě v té blbý době, že jako dřív to bylo vždycky o tom, že aspoň neumějí tu češtinu, tak bychom byli relativně v pohodě, že jo. Prostě udělat český web, aby vás to poblblo, bylo těžké. Já vím, že třeba před 5 lety, nebo to docela dlouho, tak byly zase policie ČR vám zablokovala počítač, máme na vás tady nějaký údaje prostě a okamžitě zaplaťte 20 000 nebo něco prostě, já už se nepamatuju přesně, to žádné různý varianty. Ale má to tak blbá čeština, že to člověk hned pozná, to je kravina prostě, blbý logo a hnusně to vypadalo. Ale dneska už je to fakt dobrý. No a když se vrátil k tomu bratranci, tak on si tam s nima povídal, oni tam teda něco dělali na tom počítači, že vzdáleně, teď tam mohli nahrát spoustu věcí na pozadí, už mohli být hotový v podstatě, ale oni to chtěli jako rychle, že jo, ty peníze, tak že chtějí zaplatit 20 korun prostě za to, že tam s ním 2 hodiny si povídali. To byly nějaký indové, že jo, no, tak zase, že jo, ta platební brána, zase mu tam vyskočili, že jo, tady nám zadejte údaje prostě a on, že mámo, dej mi kreditku. Máma naštěstí prozíravě jako. Protože říkáte divný, prostě. Takže naštěstí prostě po 2 hodinách to jako zastavila. No, ale bylo to blízko. Ale to bylo blízko, no. No a pak oni, když se nám tam dostanou, tak oni si pak můžou stáhnout, kolik jim to nechá prostě tam. Ještě jedno riziko, který podle mě není tak častý, je, že si na vás vezmou úvěr. Což je podle mě to úplně nejhorší, co se vám může stát, jo. Že prostě, když už se vám, já nevím, já třeba ve své bance mám předschválený úvěr a nevím, na 400-500 tisíc prostě. Že tam stačí jako 2krát jako něco vyplnit a máte to za 5 minut prostě na účtě, jako ty peníze. No, takže on, když se vám dostane do toho bankovnictví vyloženě jako dovnitř a už tam určitě potřeba něco autorizovat na ty větší věci, ale kdybyste mu to nahoru odpálili, že to autorizujete, tak on si ty prachy pošle pryč, že a vy to budete platit. Máte nějaký dotazy, tak vás teď rychle. Vy jste začínal tou paní, která přišla o těch 200 000. No. Jak ona se teda měla zachovat? Jo. Jo, my jsme tady proto, aby jsme věděli, jakým způsobem ty kroky dělat. Já se vrátím, jak tam mám ten postup. Nejdřív potřeba fakt vědět, jak oni postupují, protože pak vám to v těch různých fázích trkne, že to dává smysl. Takže teď jsem v té fázi, že teda oni nějak vás jako buď se buď předstírá, že jsou z nějakého toho úřadu, nebo že se něco vlastně koupit. Jo. A hodně na vás stačí. To je jako první věc, nebo jedna z věcí, které vás mají trknout. Že když vám píše banka, nebo vám volá úřad, nebo něco, oni to nepotřebují, abyste do 5 minut něco udělali, nebo prostě dávají vám na to hodinu, nebo takovýhle tyhle ty tlaky. A když jim řeknete, mně se to nezdá, já zavolám bance, tak nás stačí, že to hrozně spěchá. Tak. To je jakoby, když vám přijde něco z banky do e-mailu,
tak první co, tak musíte zavolat té bance stejný blbost, že jo. Protože oni po vás, všude vám to píšou v elektronickém bankovnictví, že jo. Neposíláme maily a když posíláme maily, nikdy po vás nechceme prostě kódy, nechceme po vás zeslat, nechceme po vás osobní údaje, takovéhle věci. Ale když vám něco takového přijde, tak ho nejjednodušší je prostě jen tam zavolat. A když vám někdo volá po telefonu, tak oni jsou velmi šikovní manipulátoři, ty útočníci. Takže fakt, jak jsme byli toho mýho bratrance, prostě OK, tak on třeba se nebrání tak dobře, tak si myslím, že to neměli tak těžký. Ale jsou jako třeba ta moje kamarádka, že jako jí byli třeba, to teď nechápem ani. No, takže tam ten její postup, když teda bych dal, jak je ten postup, co se tam dělá. No, pak se vlastně snaží dostat jako nejčastěji fakt do té banky vaší, jo? A když v té chvíli, jak něco autorizujete, tak to vystrácíte ty peníze. Jo. Tady bych ukázal, to asi dobře čitelný, co stalo. No. Můžete si pak najít, tohle jste na Seznamu, já tam mám link dole, když na to kliknete, tam celý článek na tohle. To píšu o tom teď fakt každý měsíc, jo. Že to téma je prostě strašně moc lidí, teď přichází do peníze. No. Mám tam na konci, ještě to si uděláme, test. Nevím, jestli to zvládnete po mobilu, jestli to uděláte doma, nebo to tady uděláme spolu. Kde jsou vidět přesně ty věci, na které si máte dát pozor z různých těch triků. Jo? Je tam asi 10 prostě různých věcí, co máte udělat a vždycky označit, co se vám tam nezdá. Jo? Tak když jdete někam na internet, tak je dobrý si pamatovat přesně, jak je ta internetová adresa té vaší banky. Takže třeba, já nevím, když máte komerční banku, tak jestli to, já nevím, komerční.cz nebo jestli, já nevím, raiffeisen.cz. Když vám přijde rb.cz něco jiného, nebo tam za tím lomítkem je něco jiného, tak už je jasný, že na vás zkouší někdo, že se vás snaží. Oni to udělají fakt, že to vypadá stejně. Vypadá úplně stejně, mají tam reklamy a mají tam prostě, udělejte si výhodný úvěr a všechny ty věci, co mají na té hlavní stránce. Ale když se tím proklikáte trošku, tak oni většinou si s tím nedají tolik práce, že by to bylo jako fakt tak hluboký ty stránky. Takže když párkrát něco kliknete, tak některé ty věci prostě nefungují. Nebo už je tam nic není prostě třeba, nebo tak. Takže je dobrý se tím proklikat, když nejste jistý. Ale rozhodně nejvíc funguje ten link. To oni jako nejsou schopní tohle to ještě jakoby oblbnout. Takže že by tam byly prostě, že když dáte ktobe.cz a komerční banka má ktobe.cz, tak to prostě bude dobře. Ale když vám přijde e-mailem nebo nějakého toho útočníka, ono obecně jakoby neklikejte do věcí, do e-mailu a do zpráv, kde prostě vás to odkazuje na banku. To je jako první, co bych doporučil, ale když už na něco takhle někde kliknete, tak aspoň prostě přemýšlejte nad tím, jak vypadá ten link. No. Nebo když klikáte na podcast, tak tam většinou vidíte, kam vás to jakoby vede. Tak to je taky věc zkontrolovat, jestli to dává smysl. Tak to je jedna věc, co řešíte. No. Potom jsou tam ty nátlakové věci, jak jsem říkal, to se hodně dobře odhadí podle toho, protože oni hodně spěchají, že jo, a na to, aby co nejvíc lidí, že jo, oni musí oslovit spoustu lidí, aby se jeden chytil, že jo. Takže vy, když jste jenom trošku ostražitý ze začátku, tak oni to jako rychle znají a budou zkoušet někoho jiného, že oni s vámi ztrácet čas nebudou. Jo, takže když vám někdo zavolá, tak řeknete, ale já si to musím ověřit, prostě já zavolám na ten úřad. Když vám volá, nevím, někdo předstírá, že je z úřadu práce, vy to položíte, zavoláte na úřad práce, zeptáte se, jestli to tak jako víte, že jim volá. Musím ale najít jiný telefon. No tak ona zavolá, řekne, že paní Probáčková prostě tady z krajského úřadu, tak si podíváte, jestli ten člověk existuje a pak je zavoláte, že jo. Znamená říct tím, já si to ověřím. Jo, já si to ověřím. Ona řekne jasně, řeknete, teď mám spousta podvodníků, no taky záleží, co po vás chtějí, že jo, když vám... Další věc, co oni hodně dělají, jak se vás ptají na ty osobní údaje, že jo, když vám bude volat ženská z úřadu, tak vás zná a od vás žádný osobní údaje nepotřebuje, že jo. Tak proč by se vás ptala, jaký máte prostě, já nevím, číslo občanky, anebo rodní číslo, nebo něco takového, že jo. To na to svoji agent nepotřebuje, se uvěřila po telefonu, že jo. Jo, a ona řekne spíš... Policie na tom jejich čísle. To oni dělají rádi, no, tu policii teď. Že policie člověku nevolá, já jsem to je blbost. Ale občas si policie zavolá, ale tak záleží. Myslím, že říkala Segra taky, že volala policie a že jí právě varovali, že jsou, já pochybuji, že policie by vás varovala, že jsou nějaké... Ale tak si představ, kolika lidé by museli volat, že jo? Už by povolávali, to už myslím, že už je teda divný, jako to vůbec bych na to nereagovala. No. To je divný, no. No, jakože... prostě musíte být v tomhle tom obezřetný.
nejhorší jsou ty poslední kroky těch 5 a 6, tak jsem tam měl, kdy fakt už tam máte ty platební granety. Dokud z vás tahají ty věci předtím, tak oni většinou potřebují k tomu, aby s vámi právě komunikovali a dostali z vás ten zbytek. Takže jako v této fázi, když si to v nějaké fázi uvědomíte, jako ten můj bratranec, nebo respektive teda teta, že ho zastavila prostě v bodu 5, tak o žádný peníze nepřišly, jo, i když už byli hodně blízko. No, tak máte ty různý kroky, které záleží prostě, jak rychle si toho všimnete, že to je propad. No. A to je tím, že čím víc jako o tom čtete a čím víc jich slyšíte a vidíte, on se je to podobný prostě pořád. Velký nátlak, nutně potřebu prostě, abyste někde zadávali ty svý platební údaje, když vás chtějí dostat prachy, to znamená, kupuju si zboží, proč bych měla já platit za nějakého prostě kurýra, který si proto přijede, protože to bylo prostě, jo. Nebo když objednáváte ty věci z Číny, prostě neplatíte číslo obchodu, ale platíte od celého úřadu, že jo? To tak to bylo v tom videu, že jo? Takovýhle věci, no. Takže jako lepší je být ostražitý a občas tomu úřadu, který vám třeba ráně zavolá, že si to prověříte, tam se vám jako nic nestane, že jo? Než prostě automaticky všem věřit, když vám volají. No já se chci zeptat, někdo měl spoustu spamů, který poctivě mažou už několik let a najednou to přestalo. A já nevím, co to znamená. Záleží, koho to máte ten e-mail, oni se hodně snaží to jako sami odstraňovat. No to se nikdy nesnažili, to byl tam šílený brat. No, tak by napsal z Ukrajiny nějaký Američan novinár, takové prachy, to přišel na postavitele. O těch jsem ještě nemluvil, ale já si myslím, že na tohle se lidi chytají míň, jo. Jo, že prostě, že nepočítejte s tím, že cokoliv vyhrajete, aniž byste se do něčeho přihlásili, nebo se vám ozval tajný prostě váš, já nevím, nebo nějaký princ prostě z Ugandy, že má spoustu peněz a že vám nechce dát, to je prostě kravina, že jo, to většinou lidem dojde. A dřív to ještě navíc psali v angličtině, takže jsme byli úplně v pohodě, že jo, přitom lidi většinou nerozuměli. No. Ale oni to mají ještě teďko vylepšený tím, že jsou vaši vzdálení příbuzní. No, to je často. Hodí nějaký jméno, to vaše jméno v mužském rodě, že jo? No, už je fakt jednoduchý dneska, jako napsat e-mail, který v češtině dává smysl, to může napsat kdokoliv teďko. Jo, nějaký věci, by tam třeba budou, ale prostě, když se člověk nesoustředí, tak to nepozná. Ale vždycky tam je buď příloha nějaká, jo, takže třeba to dělají taky hodně, že vám jako napíše jako z úřadu, to tam mám taky jako příklad, jo, ale zase... Že už se bojí, co bojí, no, já to jenom popíšu, jo, tohle je normálně, když si zadáte ten phishing, což je jakoby ta hrozba, že vám posílat e-maily, tak tohle je příklad, co najdete. Jo, to tělo toho mailu vypadá skvěle, prostě tam z toho nepoznáte, že to je podvrh, jo. To je prostě hezká čeština, dává to smysl, jsou nějaký paragrafy, nějaký čísla. Je to něco z úřadu zase, jo, že prostě jste někde něco nezaplatili a že dlužíte, jestli to nezaplatíte do, já nevím, jednoho dne, tak velká pokuta, takový ty následky, klasický brutální prostě. No, ten e-mail, dřív to bylo, že třeba i ty e-maily, ze kterých vám to přišlo, ta adresa, takže ty byly jako divný, jo. A to už dneska taky vypadá, taky jsou schopni udělat, že to vypadá realisticky, se snažili, jo. Takže tady byl nějaký, prostě co, že vám to nepřišlo, ale jediný, co jako je, kde byste si měli vás to neotrchnout, tak je ta příloha právě, jo. Že normálně, když vám posílá úřad něco, tak vám ještě pošlou PDF, že rovnou si to otevřete a vidíte prostě jako text nějaký, že jo. A tady je zip, jo. A o tom, že teda co chcete, že jo. Takže prostě tam jako může být nějaký kód, který se vám spustí a něco vám tam, že to je jako první krok, co potřebuje dostat vám do počítače. Když tam bude exe, to je ještě horší. To je spouštěcí, to vám prostě nainstaluje, co bude chtít na pozem. Ale i ty zipy se za to můžou schovat. No, takže tady a teď prostě tam přijde něco z úřadu, že jo, a tak by vám posílal jako, že jo, zazipovaných věcech, že jo. Tak když je to jedna nějaká výzva. Tak to by vás mělo trknout tady u toho, no. Když vám to nenapadne, co tam nainstalujete, tak pak může mít kontrolu nad tím počítačem. Já nejsem schopna ten zip vůbec otevřít, já nevím ani, jak se to dělá, ten počítač to neuměla vlastně. Tak to musí být člověk docela zkušený, aby měl něco na odzipu. Ty novější už ne, novější to tam je nainstalované, že to funguje vždycky. Že tam to poklepete, on sám otevře složička a pak to vytáhnete. Máte nějaký starší systém asi, že dřív to tam možná nebylo. Se divím, no. Jako, ale mě to nepocepuje, já jo. co s tím to... Tak buďte ráda. Ale důležité je, že tady na to fakt neklikat prostě. Jo, Takže příloha PDF je v pohodě, jo? PDF by mělo být v pohodě, no.
když to dává smysl, jako v rámci toho, co vám posílají. To samé u mobilu, já nevím, jak moc vidím, že máte mobily chytrý. To tam máme, někde jste napsali, co máte dělat. Já ještě k těm, jak volají z těch státní No. zprávy, většinou já jsem byla kolikrát a hodně často s úřadem práce kontaktu ohledně různých dávek v životě mi nikdo nezavolal domů, nechápu, proč mi nezavolal. No. Jako nechápu, Já si proč myslím, No, nevolal. ale oni vám zavolají a první, co tak potřebují vyvolat ten tlak, to znamená, že musíme to teď rychle řešit, prostě. Oni mají dvě věci, jo, buď se vám jako snaží pomoct, to na lidi hodně funguje, to zkoušel na to bratrance, že mu jako chtějí pomoct, jo, tak on jako byl rád, že prostě tak na to se lidi chytají a pak když jim nevychází tohle, tak na vás hodně tlačí, že to musíte, a že když to neuděláte, tak sankce a bude vás to stát peníze a z toho soudní spory a takovéhle věci, jo, na vás budou zkoušet. No oni volají z těch 900 čísel a doma se tam není. Ne, oni teď fakt zavolají, z čeho chtějí, oni Já prostě, myslím úřad práce. Jo, takhle, jo. Ty asi volají z jiných čísel. no, oni zavolají z jiného čísla a na mluvu sám napíše, že vám byla úřad práce, to oni umějí, prostě už, to je ten spoofing. No. To použít ta technika je čím dál tím lepší, takže i oni mají ty nástroje mnohem lepší. Já bych se posunul k těm, tady ty chránit mobilní zařízení. No? Má dost času. Když instalujete něco do mobilu, Jo, někdo jde. Jenom asi nejde za námi. Jo. Když instalujete aplikace do mobilu, tak se vás to vždycky ptá, jaký oprávnění tomu dáte té aplikaci. Že ty mobily jde taky jakoby napadnout jednoduše. Jo? Takže vy třeba, nevím, stáhnete si, že chcete nahrávat hovory, tak on se vás zeptá, dáte mi přístup k tomu, abych byl schopný mikrofon zvládat, tak když to má nahrávat hovory, tak to potřebuješ. Jo? Ale když si stáhnete, já nevím, kalendář, zeptá se vás, jestli to může nahrávat hovory a jestli to může mít polohu, prostě, a jestli to může mít přístup k vašim kontaktům a těch přístupů je tam spoustu různých, že? Tak jestli vám to dává smysl, že jo? Tak dáte, že ne, prostě, nebo dáte mu přístup jenom k tomu, co potřebuje. Tím jste schopni se taky trošku ochránit, protože tyhle ty aplikace, co jsou závadné, většinou potřebují přístupy k těm důležitým věcem, že jo? Jo, že vás můžou odposlouchat, že můžou vidět, co děláte na obrazovce, vidět, co zadáváte prostě na klávesnici a takové věci. Když jim dáte přístup, tak pak když se připojíte do té své mobilní banky, tak on to stejně vidí, jako co tam dáváte třeba za kódy. Takže nám to taky bacha. No, tak tohle asi je jako jasný, ale že jsem to tam dával. Když nevíte, kdo tu aplikaci vytvořil, nemáte na ní nějaký feedback, prostě není tam moc recenzí, je to málo stáhnutý, tak to bývají tyhle podobné věci. Oni se hodně snaží na mobilech, aby to tam nebylo, takže je tam tam málo. Jo, že když já nevím, Apple, jak se to jmenuje u Apple? App Store. Apple Store. Jo, Apple Store, nebo u Androidu máte ten Google Play. že jo, kde vystavujete ty aplikace, tak oni to všechno prověřují, takže jakoby je malá šance, že tam bude něco závadného, ale občas je něco prostě unikne, takže není to 100%. No, takže je stejně lepší, když je tam něco, že si to stálo málo lidí, nikdo to moc jako nekomentoval, tak ty aplikace prostě nepoužívat jako riskantní. No, když tam je něco, že si to stálo 1 000 000 lidí a má to 250 000 recenzí, jak se to hrubá nemusíte. A to si nemůžou tohle nafingovat, že si tam hodí. To v tom storu zatím ne, no. Tak jakoby, to by se sypalo celý systém, a to si dáme docela jako pozor. Zatím. Tak neříkám, že za 2 roky se to nezmění, ale stejně jako, že vám teď můžou volat jako policie ČR. Ale zatím to jako není nebezpečné. No. Jo, to, co jsme říkali už v tom videu, když se připojete na ty neznámé sítě. Jo, sedíte někde v kavárně, nemáte svoje mobilní připojení, ale chcete Wi-Fi, prostě to dáme moje žena to hodně dělá, třeba se připojí na Wi-Fi takhle, všude možně, když dřív, nevím proč, ale dělá to prostě. Tak tam jako zásadně prostě nedělejte nic nebezpečného, takže jako nelízt do banky, jo, cokoliv, kde máte ty svý prostě údaje, jako by osobní, tak bych ho nedělal na to. No tak já třeba nemám mobilní data, proto se připojuju na ty sítě. Já nemám mobilní data doma, že jo, tak nemám platit ještě v telefonu, 2krát za službu. Tomu rozumím, no. No, takže se připojuju takhle různě, tak a to se mi nemůže nějak jako z jejich něco stát. Tak jakoby, no může samozřejmě. Jako když sedíte v kavárně a tam 10 sítí, že jo.
Tak první, co jsou jako ty takový ty bez hesla, že se tam může připojit kdo chce, pak jsou nějaký, že třeba ta restaurace má nějakou svoji Wi-Fi, tak to je jako o něco bezpečnější, ale furt věříte té restauraci, že oni prostě, to je na nich, jak oni to tam mají nastavené. Jo? Nebo máte třeba od úřadu nějakou, jo? Takže pak v tom testu třeba tam mají, že musíte prověřovat, kdo je jakoby vlastníkem ty sítě. Jakože hledat, kdy to dává smysl. Takže třeba budete mít úřad Prahy 7, jo? Třeba když jste někde prostě v úřadu, tak ten útočník třeba udělá taky, že bude mít úřad P7, nebo něco takového podobné. No. Tak měli byste, já to už je docela složitý, jakoby schopni dopátrat, kdo to jako provozuje, a na úřadu bych se třeba nebál, že jo. Ale musíte se být, že to je fakt jejich Wi-Fi. Jako tohle je nebezpečné, že vy nevíte, jakoby, když neznáte toho provozovatele, tak on je ten, kdo nastavuje prostě ty přístupy a on si tam může jakoby poslouchat, co chce. Jako tohle je hodně nebezpečné. Jak je to zabezpečení třeba tady? Když se teď LPG. rozhodla, že se tady podívám do internetového bankovnictví, tak je to stejně. To ví jenom administrátor LPD. Já jako rozhodně nevím. Člověk by řekl, Ne? teda je to určitě nějakým způsobem chráněný a tak dále. No, Nikdy nemá člověk věřit tomu. je tam určitě důležitý, aby to bylo šifrovaný ten přenos. Tam vidíte nějaký zámeček nebo něco. No, aby tam bylo heslo pro No, určitě heslo, to je určitě lepší, když tam bude heslo, ale pak i jakoby ten přenos, jestli máte s tou Wi-Fi, jestli je šifrovaný nebo ne. A to většinou nedělá. Poznáme ty přenosy. No, to na tom mobilu. Chceš udělat pětiminutovou přestávku? Chce někdo černý čaj nebo zelený nebo jasmínový? Prostě Taky jasný. Tak můžeme dát, jestli si teda čaj, tak můžeme no jenom mě byla zima, ale starostlivě. Jaký máte heslo. Tam nebývá většinou, protože právě někdo se vám dostane do počítače a podívá se. Vy ho máte jako někde třeba vložený, jo, jsou jako správci hesel, se hodně používá dneska. Pod různými Tam firmama, no. tam mám různý hesla. No a tam záleží, jak je to nastavený, jestli si to pamatuje ta aplikace a ona to má zašifrovaný, tak to je lepší, že jo. Ale jako jestli to tam máte tak, že to jako přímo vidíte, jestli se na ně můžete podívat, tak to je... To asi ne, ale řada aplikace si to Jo. pamatuje. No, ona si to jako pamatuje, ale má to zároveň, to má to, jako, já jsem musel říct o tom šifrování, že jsem to tady hodněkrát zmínil. Prostě, já nevím, z druhé světové války, Janýmu, jo, máte nějaký série znaků a pak nějakou tabulku, podle které se to jako přešifruje, prostě se to jako zakóduje a jenom ten, co ví, jak to je zakódovaný, tak je to schopný přečíst, jo. No ale teď jsou ty šifry tak jako složitý, že to prostě nejde prolomit, jo, pokud, i když prostě tam máte jako z těch částí, já zase nejsem jako expert na krypto, ale máte tam jako víc těch věcí, které do toho vstupujou a vy na to, abyste to byli došifrovat, tak jako potřebujete jednu, ale když to zašifrováte, tak máte druhou, a je to tak komplikovaný, že se do toho nedostane nikdo, jo. Takže když máte heslo tak doložený, tak to je jako docela dobrý systém taky, jak to udělat, jo. Ale nejlepší je, jako když jste si fakt chtěli být jistý, minimálně na ty důležité věci, jo. Já mám 150 účtů, tak samozřejmě nemám 150 prostě neprolomitelných unikátních hesel, tak se to zblázní. Jo, ale na ty důležité, prostě na banku, na e-maily, na všechno, kde máte nějaké citlivé věci, prostě, nevím, když se přihlašuju někde do nějakého e-shopu, tak někdy to řeším víc, někdy méně, prostě, jo. Když se přihlašuju, já nevím, na odběr novinek do nějakého portálu někde, tak to třeba nedávám, to jsou tak jako složitý hesla. Jo, na ty důležité věci byste měli mít na každý jiný to heslo, protože ty hesla můžou uniknout. Jo, se jako stává, že prostě nějaký zaměstnanec to pošle do světa, nebo se tam nějak nahackujou prostě a ukradnou ty hesla. Takže když máte všude stejný super bezpečné heslo, tak se vám stejně může stát, že vám ho prostě někdo ukradne. Takže jako dávat všude to heslo jako taky není záruka kvality. Jo, takže na ty důležité věci, když budete mít prostě, já nevím, 5 důležitých stránek, já nevím, banku, nějaký úřad, e-mail, jo, takovýhle ty nejdůležitější, co jsou pro vás, tak tam byste si měli dát jakoby různý hesla a tyhle ty jakoby silnější. Takže tohle, co si třeba zapamatujete. Stačí, když tam budete mít už nějakou variaci, tak už je to pak pro moje hůř, jo. Takže kdybyste vám uniklo tohle
a vy jste tam prostě místo 30 měli jednou 40 a místo vykřičníku na konci podtržítku třeba, tak už je tak složitý. A ten vykřičník, znamená symboly, jaký můžou se tam Jo, tam je dolar, podtržítko, vykřičník, omítko. tohle všechno se může, jo. Jo, jsou tam, já nevím, třeba 2-3, který to neveme, protože zrovna ty si to tak nešlo vložit v databáze třeba. Ale většina z nich jako funguje. Zavináč, prostě, jo, takovýhle. Jo, podtržítka jsou dobrý, vykřičník jsou tam dobrý, ten si zapamatujete, jo. Jo, pak jako když už budete mít ten základ takovýhle a pak budete mít jeden vykřičník a na druhém portálu dáte druhý vykřičník, tak jako je to lepší, než dáte do voka, ale tak jako může to zkusit, jo, prostě, jo. Ale když už to vyměníte trošku víc, tak já nevím, byste prohodili 2 písmena třeba, už tak už na A pak si to. nevzpomenete, kam s tím a kam s tím druhým. Musíte mít nějakou logiku, no. Jo, pak jsou ještě servery, který vás nutí to každý třeba 3 měsíce měnit, ty hesla. Banka to mění. No. To mě nutila. Každý No. rok pravidelně vždycky řekli, máte rok starý heslo, musíte změnit. No, já dělám pro tu Evropskou unii, tak se to mění asi každý 3 nebo 6 měsíců prostě, takže tam už je to složitější, vám musíte vymyslet nějaký systém, který si budete pamatovat. Jako i kdybyste měli to heslo jako složitý a napsali si to doma na papír, tak je to sice hrozný, ale jako je to furt lepší, než tam mít jako jednoduchý heslo, který si budete pamatovat. Že jako dostat se k vám domů je složitější, než odhadnout, že máte heslo 1, 2, 3, 4. No, takže to jsou taky jako základy prostě na ty hesla. No. Teď když se vrátíme ještě, já mám nějaký obrázky, jsou může vidět. Takhle třeba ta jakoby platební brána, která vypadá celkem realisticky, ale je prostě toho útočníka. Jo, takže to Vinted, ten, jak se tam prodávají, je to nějaký bazar. Takže tam máte normálně tady ty číslo karty, a ještě oni tam to taky hodně dělají. Je to chráněno tady a teď tam nějaký firmy tam napíšou prostě, jakože nemusíte se bát o svoje údaje a tak jako vám ještě prostě se snaží vyvolat do vás tu bezpečnost. Tondo, můžu mít dotaz. A je teda jakoby nějaká možnost, jak já poznám, že je to fake? Jako jestli to můžu si nějak ověřit, že to není ta opravdová platební brána. Tady u toho je ten pin navíc, že to chce. No, pin, Brána, ten což platební ten brána. se tam rozhodně nezadává. Ale jinak oni se hodně snaží, že to vypadá stejně. Důležité, jak se z té brány doplikala. Takhle to blbě se to poznává. To jsou čím šikovnější v tom. Jo, když, já nevím, jsi na nějakém e-shopu, kterému věříš, já nevím, tak budeš na té Alze, ale na té normální Alze, tak se ti jako nestane, že to pošle prostě. Jasně, tomu rozumím, ale jestli prostě... No důležitě, co po tobě chtějí. To je fakt, že ten PIN jakoby je tam navíc prostě. Jo. Oni po tobě jediný, co po tobě jako potřebuješ, když platíš kartou, že jo, tak je číslo karty, ten datum, kdy ti skončí a ten 3místnej kód prostě. Ale tak kdybych já tam neměla ten PIN, tak to po mně, tak stejně potom tu kartu můžou zneužít, když jim to tam naklikám bez PINu, že jo. Protože můžou platit na internetu. Ty to musíš autorizovat většinou nějaká. Jo. No jako rozhodně všude jdete zapnout, jako prosím vás zapínejte, jo. Že to musíte ještě nějak potvrdit něčím, že? Takže buď tam dáváte ten kód navíc, nebo já mám třeba na bance, když platím, tak já vždycky musím zadat ještě kód navíc. Jako když platím kartou, že? Tak naplikám tam tyhle věci, to jsou jako v pohodě, ale pak ještě musím mít kód, který si pamatuju. Pak mi ještě přijde SMS, to je druhý kód, že tam dávám 2 kódy. Ještě e-pin. Já tam dávám e-pin a ještě co mi přijde na mobil. A oni se ti do mobilu nedostanou, že jo. Nebo se ti do mobilu dostanou, jak jsem říkal, že jste chránili mobily přes ty blbý aplikace, co nainstalujete, tak pak jako teoreticky můžou mít mobil, ale to je hrozně těžký prostě. Takže jednodušší pro ně je ti přesně něco takhle podtrhnout, zeptat se tě na spoustu věcí a pak se ti tam dostane jednoduše. A jakože bys poznala, že ta brána je prostě falešná, si myslím, že jsou v tom čím dál tím lepší, protože to vypadá taky hodně. Takže je důležité, jak se z té brány dostala. A to, co oni dělají nejvíc, že ti pošlou nějaký link, prostě zaplaťte tady mému kurýrovi. To je ten trik, co teď jezdí nejčastěji, že vy něco prodáváte, nebo kupujete, nebo prostě v jakékoliv fázi. A vy já vám pošlu kurýra, vy mu zaplatíte, pošlu vás na nějaké stránky, nebo vám to pošle rovnou ten link, tady prostě na to, jak to zaplatíte. Všech vloga, prostě všechno je realistický, že jo, protože oni jim je jedno, že ukradnou logo prostě nějaký firmě, která existuje, že jo. Tak ho nebolí. No a tam, když to zadáte, tak je konec. To je takhle, no.
Nestalo se vám někomu v okolí, jako že by zkoušeli? Třeba SMS-ka přišla teď nedávno vlastně, jak jeho moc. Ta byla taky jasně fejková. Ty to s ním natáčíš, ale to vám neukážu. No, to bylo přesně jakože... Jo, že nějaká zásilka, že mi má přijít a zase tam byl nějaký odkaz, asi si ji nechci sledovat prostě. O, nic jsem si neobjednal, oni to zkusej, prostě lidi si furt něco objednávají. Tak jste zpátky. No, vrátila jsem se, ono je to jinde. Jdete zkusit. Tak co vás zajímá, my to řekneme to pomalej, jednodušeji. Na čemu jste nerozuměla? No ten poslední bod, jak jste na začátku. Jakoby poslední bod těch typických útoků, tady tohle? No, Jo. ano. Jo, takže když to zopakuju, tak snaží se z vás dostat ty citlivý údaje. Jo? Potřebují nejdřív telefon, to je pro ně ideální. Jo? Že se dneska všichni mají v telefonu všechno. Že? Takže to, když mají, tak to už jsou jako o krok dál. Jo? Když ho nemají, tak to zkoušejí přes e-mail. Jo? Takže dostanou se nějak těm. A pak vám zavolají, nebo vám na ten mobil něco pošlou. Přijde vám SMS-ka, přijde vám něco, jestli používáte prostě, já nevím, Facebook Messenger, WhatsApp nebo něco z toho. Tyhle aplikace na chatování, na posílání zpráv kamarádů, nebo si používá. No. Oni ten mobil, do toho mobilu dovedou, jak se dostat a Vy je tam, přečistit to. ne, vy je tam musíte pustit nějak. Oni se tam jako jednoduše nedostanou. Naštěstí ještě furt jako se ty společnosti snaží, aby to jako nešlo. Jo? Takže oni se tam dostanou jenom přes vás, že je tam pustíte. Jo? A jaké tam můžete pustit, jsou různé varianty. Buď si nainstalujete aplikaci, která je závadná, což je jako málo pravděpodobný, ale může se to stát. Ale jako zatím neznám nikoho, kdo se stalo, ale jde to prostě. Jo, takže musíte být opatrná, že se instalujete. A jiná varianta je, že vám jako pošlou něco a vy na to něco kliknete, ono se vám něco otevře, teď to vypadá to tak, jak jste zvyklá. Věrohodně. Jo, jakože jak to má vypadat, já nevím, jakou máte banku, tak prostě bude to vypadat jako od vaší banky třeba. Jo, a budou tam po vás požádat údaje, ale je to podvrh a oni vám to ukradnou. Jo. Ještě teda to jsem nezmiňoval, fakt si dejte na tom internetovém bankovnictví a na těch kartách ty menší limity, jo. Od té doby jako, to se fakt... Oni sami na to ty banky někdy upozorňují. Jo, že prostě já vždycky, když někde potřebuji zaplatit větší obnos, tak si to zvýším, tak se to můžu snížit, jako jo. Teď jsem to byl včera, jak to platil, prostě Já zase jsem zapomněla na SIPO a vybrala jsem téměř před rekreací ten běžný účet a oni mi napsali přesně takový mail, jak jste říkal, že posílají ti podvodníci. Tak jsem na to nereagovala, ale hned jak jsem přijala, a když vám banka napíše, připojte čaj. se do internetového bankovnictví, protože máte přečerpaný účet nebo něco, tak jako můžete, že jo? Neměla jsem přečerpaný, ale nemohli mi zaplatit. Nemohli zaplatit, to jako takovýhle e-maily samozřejmě píšou, jo, to je jako v pohodě, ale nesmíte se připojit přes ten e-mail. Oni vám napíšou něco, oni to znají, jaký maily chodí, že jo? Vemou e-mail, kopírujou text a dají vám tam link. Klikněte zde, nebo tady si prostě přihlašte se a změňte si heslo, protože vám mailou to taky častý, jo. Někdo se vám do něčeho naboural, teď vy se jako, že jo, bojíte, protože se něco stalo jako negativního, že jo. No a připojte se sem, změňte si heslo. No, tak jako nesmíte nikdy kliknout prostě na to v tom mailu. Musíte se, když máte, já nevím, barku, tak řeknu nějakou jinou, prostě jsem říkal ještě monetu třeba, tak prostě když vím, že mám monetu a přijde mi mail od monety, tak neklikám na nic v tom mailu, jako žádný odkazy nebo přílohy nebo tak, ale jdu, připojím se do moneta.cz, takhle mají odkaz zrovna a tam ty věci, když budete dělat, jste jako bezpečná. Jo? Ale ne, že oni vám do mailu napíšou, máte, něco se stalo, honem rychle, oni dělají to z toho honem rychle vždycky. No, přesně takhle, honem rychle si to změňte. No. Jo, žádný banky nepotřebují, nebo jako většinou prostě to nespěchá ty věci. Jo, tak to už jako první varovný signál, že to hodně spěchá. No, ale takže tam máte napsaný klikněte zde a u nás změňte něco, udělejte, prostě tak na to neklikat. Jo, to je jako velká zásada. No.